je tu další Reddit. Mě Reddit tak strašně za tohle to nemá rád, kvůli tomu, že mu vždycky cinkám tím velkým zvonem. No, mohl by být ten zvon větší, přiznávám, mohl by být větší, 2021. Možná... 2021 by nám možná mohl přinést větší zvon. A novou židli, která se mi rozpadá z toho, jak na ní pořád sedím. Každopádně, vítejte u dalšího videa z mého subredditu Menti, kde si ze mě efektivně už skoro 14 dní dokážete dělat legraci. Pokud ještě na tom subredditu nejste, nechám vám dole pod videem odkaz, připojte se a taky si ze mě můžete dělat srandu. Nebo aspoň tak to tady všichni chápou. Jdeme na to. Jak si Ment myslí, že jeho sixpack vypadá, jak ve skutečnosti vypadá? Přestaňte si dělat srandu z mýho sixpacku! I hned si přestaňte dělat srandu z mýho sixpacku, okej? Okay? To je moje letní forma. Je zima. Okay? Jak bude léto, tak uvidíte opět můj sixpack, ale... tuhle stu... To bude 100% diapout. To bude 100% diapout, protože to je boží. Ale kdo neví, to dole je parodie na Old Spice reklamu od BC Groje. Takže to je 8 let starý video z Con Production a, a je to skvělý, je to, tohle co dávám 100% upvote, je to vtipný, ale nedějte si srandu z mýho sixpacku. Vážně, ještě jsem ani neskončil, okej, okay? Ještě jsem ani neskončil větu, nedějte si srandu z mýho sixpacku, ještě jsem se ani nenasadil ponožky, kdyby vás zajímalo, tak moje dnešní ponožky jsou vajíčko na pánvi. Teď už to víte, ještě jsem se ani nenasadil ponožky, mám je tady položený prostě, kazuálně na svém stole. By the way, děkuji ti Michale, a.k.a. Skrefty, a.k.a. Rajčatovče, za skvělé slovo, kazuálně. Je to nová věc teď, ok, je to nová věc a už si ze mě děláte znovu srandu. Ment v reklamě na Old Spice, Ment v realitě, to není zase takovej rozdíl, to není takovej rozdíl. Sorry, Mente, já musela, ok, ale šel proti tam upvote, je to dobrý, je to vtipný, já mám smysl pro humor, jsem v pohodě. To je hodně reálný, to je jakože hodně reálný, protože pleb je schopný zboudat jakoukoliv ekonomiku na Minecraftovém serveru. Udělal to na tom našem Minecraftovém serveru, který byl před minerem, kde jsme hráli, feláci a pár youtuberů, a udělal to i na mineru. Pedro se možná blíží, ale zdaleka to není tak dobrý. Sorry Pedro, ale tady pleb pořád vede, tady pleb pořád vede. Ment v realitě. Ment v reklamě na Old Spice. Ment, když se nám snaží vysvětlit, že ten sixpack je fakt real. Honza, každý potřebuje den volna. Honzův den volna. Ach jo. Ano, občas to tak je. Ano, občas si vezmu den volna. A hraju hry a mlčím u toho. Ano, normálně u toho mlčím a beru to jako den volna, že prostě nemusím mluvit. Ale ne, já nemám den volna, jenom jakože prostě... Jdu hrát Minecraft, akorát to nenatáčím, ale snažím se dělat i jiný věci, co lidi dělají, když mají den volna, třeba... odpalovat Fortnite postavičky do vesmíru. Nebo jít na procházku. To dělám ve dny volna. Když Ment řekne, že si čte chat. Chat, Ment a Mentův mobil. Čete, občas prostě se musíte podívat na nějaký zajímavý memes. Ale dobře, příště se s váma podělím. Každopádně, kdo chodí na mé pravidelné facebookové streamy, které bývají většinou kolem 5., 6. na mojí facebookové stránce, tak ví. A pokud jste tam ještě nebyli, stavte se. Ano, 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 opět je to tady. Opět je... Ment, když jeho fanoušci říkají, že ten sixpack není pravý. Ano, tohle jsem já. Raní to moje city, protože nevěříte pravdě, nevěříte skutečnosti, která tak je víceméně skoro na 90%. Doufám, že si koupil merch. Andrej Babiš je mistrem výmluv. Zatím si dělá plasty, ale jim to nevadí. Halo? Halo, kde je můj trademark? Kde je můj trademark? Wow. Wow, takže... Andrej. Kdo je tady mistr výmluv? Celou dobu jsem to byl já, tohle to si nenechám vzít, tenhle ten post si nenechám vzít, ok? A
nejsem si jistý, jestli si koupil merch Mr. Výmluv. Už je vyprodaný. Už je vyprodaný. Tenhle zloděj zlodějský mi nebude nic vyčítat. Dobře, no. Sorry, jako chápu. Chápu. Takže tady na tom Redditu si ze mě dělají srandu. Fakt už úplně všichni. Skvělý, díky moc. Dělat normální Reddit reakce, dělat reakce na Datla. Ne, sorry, já jsem musel. To bylo fakt jako peak video, na který jsme se chtěli podívat. Chtěl jsem to ukázat Radimu. Vlastně i na streamu jsme se na to podívali. Zabavili jsme se u toho a natočili jsme to. Datel na to každopádně udělal reakci, která... No... Dejme tomu, že ve čtvrtý minutě přiznal, že to vlastně všechno byla jeho chyba, že to dělali hodně narychlo a pak řekl, že za to, že to je natažený, může editor, že on mu řekl, ať to udělá úplně jinak. Takže se vlastně vymluvil, něco vzal na sebe a nemá cenu na to ani odpovídat. Každopádně, asi tak. Uvidíme, jestli vyplodí v budoucnu něco zajímavého, na co budeme reagovat. Jdem dál. Já se vám, hoši, omlouvám, já prostě musela. Já jsem Mailman. Tomáš je nějaký guru panda a já jsem neviděl Kung Fu Pandu, takže já neznám ty postavy. Moment, já si to vygooglím. Jo, takže Rady je Po a je tady ten Master Shifu. Ok, takže já jsem Mailman, Tomáš je Master Shifu a Rady je Kung Fu. Jako takhle, musím říct, že tohle je skvělá fotka na srovnání, protože si tam hodně podobají. Tohle je taky skvělá fotka, kde ten výraz je hodně podobný, to je geniální. Ale proč jsem Mailman? Já nemám tak dlouhý krk jako na téhle fotce. Svět draků, miner, ment a gamer. Je pravda, že v poslední době jsme hodně dávali jako přednost mineru, protože miner přece jenom byla zrovna taková hodně nahypovaná série, všichni byli hrozně zvědaví, co se tam dělo, spousta youtuberů tam natáčelo. No a předtím byl miner v takovém jako píku, teď se to tak jako trošku ustálilo, my zase natáčíme oboje stabilně, oboje stejně a vy se můžete těšit vlastně na obě série, ať už na Svět draků, nebo na Miner. Takže všechno je v pořádku a v rovnováze. Když čekám na další drift projekt a vejde čepem. Tomu nedám upvote. Ne, to není pravda. Hele, tohle je úplně jednoduchý. Drift projekt je natočený, je ve střižně, bude se vydávat, nebo těžko říct, jestli je ve střižně, protože tady na tom pracuje Lucky s jeho editorem. Každopádně měl by se vydávat v lednu nebo v únoru. My jsme to chtěli udělat tak, že hned jak natočíme zase další, tak teprve vydáme tenhle, aby jsme pořád měli jeden v záloze, kdyby jsme náhodou nemohli točit, ale víceméně počítáme s tím, že Drift projekt vždycky vyjde jednou za pár měsíců, aby to bylo bezpečný. Teď budeme natáčet zimní díl a moc se na to těším. Honzovi nejde GTA skill test na streamu. Tak lidi, konec streamu. To jsem nikdy neudělal, tohle jsem nikdy neudělal, možná někdy jo, ale teď nedávno jsme dojeli mapu, která měla nějaký 3 nebo 4%, hráli jsme ji skoro 2 hodiny, bez 5 minut, a dojeli jsme ji, nevzdal jsem to, všichni ostatní to vzdali, já ne, já jsem to nevzdal, když men spadne do vany plné vody. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Hello, how are you? I am under the water. Mentovi AirPody. Please help me. You're too much really. Ano, možná jsem se vykoupal s AirPodama. Já nevím, jestli jsem tohle story říkal v minulém Reddit videu, nebo jsem to říkal na streamu. Každopádně, když jsem si dával úplně kazuální souboj se Skreftym, a.k.a. s Rajčatovcem, v tom, kdo díl vydrží dýchat pod vodou, tak moje pozice byla taková lehce nestandardní. Okay? Já vám ji předvedu, vám ji, abyste to pochopili. Tady takhle máte vanu, okay? Tady takhle je vana. Tohle si představte, jakože jsou okraje té vany, jo? A já... Protože když jsem byl ohnutý takhle, tak jsem si tlačil na svoje plíce a nemohl jsem prostě tak dobře dejchat. No ne pod vodou dejchat, ale prostě se mi ten vzduch tak nepříjemně stlačil a tak. Takže jsem měl polohu tímto způsobem, že jsem si nohama zapřel. To je nebezpečný, ok? To je nebezpečný. Že jsem se nohama zapřel a takhle jsem šel do vany. No a pak se stala taková věc, že mě Skrefty tam prostě schodil a já jsem tam spadnul a měl jsem v kapse telefon, AirPody a vykoupil jsem se. Telefon je v pohodě, ten je voděodolný a AirPody tam naštěstí přežili, takže ve finále je všechno dobrý.
New Ment Nick. Ment, Menty. Ne, to není můj novej nick. To není můj novej nick. Rady to založil ironicky, protože všichni, když mě neznají, většinou to jsou jako starší generace, nechtěl jsem říct boomři, ale starší generace, a potřebují někam napsat moje jméno, tak se zeptají, a ty jsi jako ten Menty, tak se to čte? A vždycky ne, to velký písmeno tam je jako jen tak pro efekt. Aha, takže to není jako Menty. Ne, to je dohromady jako Ment. Normálně Ment. To je Menty. My chceme cover 100 000 lajků. Ano, já vím, ano. Bohužel, no bohudík samozřejmě, já z toho vážím, tohle video má přes 100 000 lajků a nevím, do čeho mě to Dano namočil. Každopádně, já jsem řekl, že natočím cover na tuhle věc až s ním, nebude to asi žádný full cover, ale bude to nejspíš začátek dalšího videa s ním, kde dáme část, ale sám to dělat nebudu, chci ho do toho namočit. Když on mě zatáhnul do toho, já ho musím zatáhnout i do mého coveru, akorát jsme se teď skoro rok neviděli kvůli té situaci a všemu kolem. Ale to přijde a stane se to. Častý nový rok, Mente. Ment be like. Slib, že si koupí slepici. Like, that's ever gonna happen. To není pravda, já bych chtěl slepici. Seriózně lidi, já bych chtěl slepici. A ono se to stane. Já nevím, jestli to bude teď, jestli to bude za rok, jestli to bude za 5 let. Ale až budu mít, buď jako bydlení, kde budu, který bude mít zahradu, tak hned si tam dám slepici. Normálně neuvažuji nad tím, a hned si tam dám slepici jako první věc. Že tam nebudu mít gauč a už tam budu mít slepici. Venku samozřejmě, ne vevnitř. A pak druhá věc je, kdybych chtěl byt, který má terasu, nějakou větší, dal bych si tam slepici. Ne kohouta, to by prej sousedi neměli rádi, ale slepici bych si tam dal. Nevidím na tom žádný problém. Teď by to bylo prostě jako nevhodný pro to zvíře, protože... A vlastně pravdě, protože nemůžeš mít slepici jen tak uvnitř bytu, to je nemožný, to prostě nejde. No a na závěr si dáme tuhle geniální fotografii. Je to týpeček, který má merch Nepřeflexit, podepsaný od celého fyzikru. Tohle je fakt jakože stylovka. Jako... Limitovaný merch Nepřeflexit, ještě s podpisem od celý fyzikru. Já nevím, jestli tohle někdo může beatnout. Já seriózně nevím, jestli tohle někdo může beatnout. No nic, čtěte, mějte se krásně, díky, že jste sledovali tuhle super Menty Reddit reakci, pokud vás to bavilo a chtěli byste další, 100% hoďte like, přidejte se na můj subreddit, odkaz vám nechám dole v popisu videa, budu hrozně rád, když budete vyrábět i vy nějaký super content, protože se můžete objevit v dalším videu. Díky moc, mějte se krásně a zatím, čus!